Při prvních dvou olympijských startech v Tokiu 64 a Mnichově 68 pistolář Ladislav Falta rozhodně nepropadl, ale ani nezazářil. To rok před hrami v Mnichově 1972 už se stal mistrem Evropy a na svou třetí olympiádu odjížděl jako velký favorit v rychlopalbě. První den soutěží neměl téměř žádnou konkurenci. Ve druhém dni přeci jen jednoho soupeře našel. I tak ale jeho stříbro bylo do té doby největším úspěchem československých reprezentantů ve střelbě z pistole. Válka mě neodradila od vztahu ke zbraním, ba naopak si myslím, že jsem spíš ten vztah k vojákům a k armádám a ke zbraním v té době získal. Když jsme likvidovali pozůstatky jako kluci, jsme se dostali ke všemu možnému materiálu. Vojenským, zbraním, granátům, střelivu. Takže to byl pro malého mladý kluky 10-letý, 12-letý velký ráj. A samotná střelba mě lákala potom celou dobu a zbraně, a to prostě byl jeden z koníčků, který jsem měl. Jako žáci školy vojenské jsme měli závody se sportovních zbraní i se služebních zbraní. No a co Čer nechtěl, já jsem tu třídu udělal si ty malorážní pistole. A dokonce při střelbě na figuru tam se střílí na kruhový terč polovina ran a polovina ran na otočnou figuru. A já na ten terč jsem to jakž takž nastřílel a na figuru jsem najednou tam měl desítky, devítky. Takže jsem úplně se díval a všichni, to je to, co je. No zkrátka, ta rychlá střelba na ten otočný terč mi šla velmi dobře. Měl jsem dobrou reakci a byl jsem schopen v těch třech vteřinách opravdu dobře vystřelit mířenou ránu. A to byl základ celého potom pozdějšího úspěchu. Pro mě bylo zvrat a největší takový sportovní zážitek, první největší, byly ty medaile v Plzni na naší střelnici. Po odchodu Luboše Nácovského a Jirky Hrnečka a těch špiček, který vyhrávali mistrovství Evropy přede mnou v roce 59-60, najednou jsem já měl možnost a měl jsem za sebou už tolik práce a tolik tréninku, že jsem byl schopen se do toho vrhnout a 6 let profesionální přípravy de facto jsem mohl prodat vlastně na svý střelnici. To byl pro mě velký zážitek a při výsci 3 jsou jednotlivci, medaile jednotlivců a 3 medaile družstev, z toho 4 zlatý dohromady, to byl velký zážitek. A ten je vlastně natolik vyhecoval, že jsem potom dělal všechno pro to, abych se dostal na další olympiádu, na další mistrovství světa, až se to povedlo na mnichovské olympiádě. Tam jsem ušel opravdu jako jeden z favoritů. A výsledky jsem měl v té době vynikající a nebylo poslední rok, dva nebyly závody mezinárodní, kde bych nebyl na stupních vítězů ve své disciplíně. Závodník musí mít před otočením, ukázáním terčů, sklopenou ruku z pistoli v úhlu maximálně 45 stupňů. To se měří jen tak podle latěk nebo podle odhadu rozhodčího. A na závodech v Mnichově zavedli fotobuňku na měření výšky ruky. Běda, jak někdo měl rukovejš, tak mu se mu neotevřeli figury a dostal napomenutí. Ještě udělal podruhy, tak mohl být diskvalifikován, že jo. Takže každý si dává radši pozor a radši teda ruku měl níž. Od té doby taky i teď při běžných závodech starců, jak se říká, radši mám ruku níž než vysoko. To mě tehdy velmi naučil. Ale přesto se mi podařilo po první půlce závodu, první den, nastřílet přes 295 bodů a teď bylo o to, jak to vydržet do druhého dne, aby se člověk nezbláznil, aby člověk nezjančil, nemyslel, nežal počítat, kolikátej bude a kolik má ten druhý, kolik má Bakalov a kolik má Sulejmanov. Tak jsme požádali vedení výpravy, aby nám umožnil nějaký výlet, abychom ten večer nebyli v olympijské vesnici. Tak nám tehdy vedení výpravy půjčilo auto, šoféra, a my jsme vyrazili do hor, do Tyrol. No, udělal jsem slušný výsledek, ale bolelo mě to, protože dvě rány mě kalibrovaly, jak se říká. Rozhodčí máli nejistotu, jestli ta rána je na čáře nebo není, tak musí použít kalibr, buď mechanický nebo optický. Na tom je zvětšoval zisko, že mu vidí, jestli ta střela, jak se říká, lízla nebo přetrhla tu čáru hraničící mezi hodnotou bodu. No, ten se podíval, říkal ne, vůbec to nekalibroval, což byl podraz první řádu, takže ty dvě devítky mi nedal,
a ta jedna mě prohrála vlastně za tou medaili, takže jsem bobot nevyhrál. Mistrovství medailí z mezinárodních mistrovství Evropy, světa a Evropy mám 13. Z toho jednu olympijskou. No samozřejmě, že pro každého závodníka olympijská je největší. Olympiáda je nejtěžší závod a největší závod světa.